Dámy a pánové, máme za sebou nervy drásající duel, který nakonec skončil 30-30. Oba tábory si rozdělili po bodu a vy se pojďte podívat, co na dnešní utkání říkali hráči a trenér Vašek Toman. Vašku, vítej u mikrofonu. Vypadáš po tak napínavém duelu celkem klidně. Jak jsi viděl ten dnešní zápas Duklou? No, vnitřně se ještě pořád celý třesu, ale bylo to krásné utkání. Podle mě to byla taková pozvánka naházenou z obou stran na maximální bojovnost a když jsme si mysleli, že už toto utkání máme prohrané, tak nakonec díky neproměněným šancí a chybám technickým Dukly jsme vlastně byli, nebo jsme to srovnali aspoň na tu remízu. Jak vám bylo na lavice, když to bylo 26-29 z našeho pohledu pár minut do konce? No, upřímně, tam už jsme si mysleli, že jako to utkání je ztracený, jo. Říkám, tam nás podržel v těch důležitých momentech vlastně Artur, kdy chytil tu sedmičku, nebo respektive Svíťa to střelil nad a pak vlastně nepochopitelnýma chybama Dukly jsme dostali ještě dvě šance vlastně na skorování. Nakonec je z toho skvělý bod, jak moc ovlivnila ten zápas absence Jirky Motla? Tak určitě my s naším úzkým kádrem, byli jsme tady vlastně ve 14 hráčích, tak je každý takováhle absence znát a kor u hráče kvalit Jirky Motla, jo. Takže nám to strašně chybělo, hlavně na pozicích té spojky, kdy jsme se nedostávali, nebo nedokázali prosadit přes tu dukolskou výbornou obranu, ale naštěstí nám to stačilo k tomu bodu. Ještě se vrátím k tomu prvnímu poločasu, tam velmi záhy dostal Jirka Bouček 2x2minutový trest, takže tam u něj hrozila červená karta. Jak jste potom takticky zvládli tuto vlastně nevýhodu nebo tuto hrozbu? Tak nebo v těchto zápasech proti Dukle Praha je vidět vždycky ta motivace, protože spousta lidí vlastně v Dukle hrála, působila svýho času, takže zrovna třeba Jirka Bouček a Siky, třeba to jsou vlastně bývalí hráči Dukly, takže u nich je vidět tam enormní motivace, z toho vyplývá vlastně i ty dvouminutové tresty, ale my jsme se vlastně vypořádali s tím způsobem, že jsme Jirku stahovali do obrany, že střídal obranu útok a pak v tom druhém poločase vlastně už jsme ho museli použít i ve obraně, tak jsme se snažili aspoň, aby bránil na křídle. Moc děkujeme, skvělá podívaná, nervy až do samého konce, každopádně gratulace k tomu bodu, Václave. Děkuju moc. U mého mikrofonu je teďka brankář Artur Adamík. Artur mi ve středu po tom pohárovém zápase s Hranicemi nechtěl dát rozhovor. Dneska se uvolil, že teda před kameru přijde, tak já se ptám Artura, jaký je teďka ten pocit po té remíze na Dukle? Trošku smíšený, protože víme sice, že Dukla je oslabená, a chtěli jsme dneska tady získat dva body, ale víceméně s tím bodem asi jsme spokojeni. Kdo z těch dukovských hráčů, ty jejich střely jsou velice tvrdé, přesně umístěné, byl pro tebe největší hrozbou? Tak asi jsme i trošku lehkomyslně nechali střílet Pacelta, ale jinak si myslím, a ještě vlastně Reichla z pivota, kterýho jsme nestíhali ubránit, ale jinak si myslím, že jsme bránili výborně a jako každý člověk musí udělat nějakou chybu, což my jsme udělali. Dukla je známá tím svým rychlým přechodem do útoku i po obdržené brance, to jsme viděli, že ta hrozba tady je, několikrát se to Dukle povedlo. Jaké je chytat nebo jít do brány s tím vědomím, že vlastně musíš i tyhle tutovky chytit, aby měl tým naději na to v tom zápase zvítězit? Tak já jsem právě tam od toho, abych nějakou tutovku chytil a když se to podaří, tak je to taková spruha a motivace pro ten manšaft, že vidí, že jsem jim za zády a že jim pomáhám. Tak jsme moc rádi, Arture, že se to dneska povedlo. Myslím si, že ta dělba bodů je nakonec zasloužená a jsme rádi, že to takhle dopadlo a děkujeme za ten výkon. Díky. Vítám u mikrofonu nejlepšího střelce našich lovců 10gólového Mílu Sikoru. Mílo, předně přeji mi gratulaci k tomu skvělému výkonu. Opravdu klobouček dolů, hlavně ta první půlka byla velmi vynařená. Jak ty jsi viděl ten dnešní zápas na Dukle? Přijeli jsme pro dva body, bohužel se to nepovedlo. Jeden bod se taky počítá po tom průběhu, ale myslím si, že jako dobrý. Stručně, výstižně, ty jsi v úvodu toho prvního poločasu byl naším nejlepším střelcem. Myslím, že každá druhá branka padla z tvojí ruky. Jak dlouho se dá vydržet být takhle úspěšný? Tak než se na to začne dávat soupeř pozor, potom bylo vidět, že radši nechají proskočit spojku mezi 1-2, než aby mě to dohráli. Hodně u mě stáli, nechtěli mi nechat skákat. No.
Já jsem se ptala Vaška Tomana na ten pocit, já nevím, nějaká 57. minuta za stavu 26-29 náš neprospěch. Jak bylo vám hráčům? No, růžový to nebylo. Ještě když šli vlastně za stavu 30-28, měli sedmičku a byly tuším 2 minuty do konce. Neviděli jsme to asi úplně růžově nikdo, ale potom co jí Kuba neproměnil Sviták, šli jsme do útoku, dali jsme góla a pak už to bylo zase otevřený a myslím si, že jsme měli naopak navrch my. Nemůžu nespomenout tu poslední sedmičku v zápase. Asi málo kdo z nás na tribuně by měl nervy na to tam mít. Jaký byl ten tvůj pocit osobní? Tak já jsem se o ní přihlásil, protože jsem si věřil. Vašek předtím nedal. Božka vždycky říká, když ti lepí, tak na to choď. Mě lepilo, tak jsem se prostě přihlásil a věděl jsem, že mu ji dám, protože jsem měl psychicky navrch nad ním. Tak jsme moc rádi, že to tak dopadlo. Já osobně jsem ji teda vůbec neviděla, protože jsem se na to koukat nemohla. Nicméně, bylo tady asi 70 lovosvětských fanoušků. Jak se hraje s takovou podporou v zádech? Tak my jsme tady byli dneska jako doma. Jo, na Dukle jsme, bývá to tady tak pravidelně, Dukla moc fanoušků nemá, naši fanoušci sem naopak rádi jezdí a nám se tady hraje dobře. Podpora je znát. Takže velká gratulace každopádně Mílo a jsme moc rádi, že to takhle dopadlo, byť ten zápas chvíli vypadal na 2 body, nakonec si myslím, že ta remíza asi bude spravedlivá. Taky si myslím, že to je spravedlivý. Takže děkujeme a šťastnou cestu domů. Díky. Tak viděli jste, co na dnešní utkání říkali naši hráči, trenér Vašek Tomán. Každopádně obrovské poděkování všem našim fanouškům, kteří za námi dnes vážili cestu do Prahy a že vás nebylo málo. Vytvořili jste tady lovcům opravdu domácí kulisu, takže opravdu veliké poděkování za tohle. Příští týden nás čeká poslední ligové utkání v tomto roce, kdy v sobotu 16. prosince od 20 hodin 10 minut toto utkání je v televizi. Hrajeme s celkem Brna a úplně poslední střetnutí letošního roku je čtvrtfinálové střetnutí, respektive čtvrtfinálová odveta, kterou hrajeme ve středu 20. prosince od 17 hodin v Hranicích. Držte nám palce i takhle na dálku, dneska jste byli skvělí a jsme moc rádi, že vás máme.